Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma návrat k sobě a ne proč tak často žijeme cizí život. Já počkám, až se v klidu připojíte, až dostanu od vás zpětnou vazbu, že naše spojení funguje, že mě dobře slyšíte, že mě vidíte. A poté bych začala s tímto tématem nebo s tím dnešním povídáním, které považuji za poměrně důležité, pokud právě nyní stojíte na takové té křižovatce, kdy víte, že se necítíte dobře a možná hledáte důvod, proč tomu tak je, co se to ve vás děje, proč ty pocity máte, proč na vás dorážejí čím dál tím víc. Takže jestli právě teď tahle doba přispěla k tomu, že se takto cítíte, jestli právě tahle doba vás vlastně dohnala k tomu více o tom přemýšlet, tak jste tady na tomto dnešním vysílání správně. Já vás ještě jednou moc vítám u dnešního živého vysílání, které je na téma návrat k sobě. Aneb, proč tak často žijeme cizí životy? Víte, tato naše nenormální poloha v tom našem v uvozovkách normálním žití pochází už z dětství. Pochází z našeho dětství, kdy my opravdu se velmi často dopracujeme k tomu, že jediný podstatný názor je ten, který přichází zvenku. To znamená, názor, který přichází zvenčí, je pro nás jakýsi svatý grál. Začíná to už, když jsme opravdu malé děti, takovým tím podívej se na Elišku, ta už jezdí na kole a ty máš teprve odrážidlo. Nebo podívej se na Mirečka, jak píše hezky a úhledně a ty škrábeš, anebo ještě nepíšeš vůbec. Ono to začíná vlastně ještě mnohem dřív, když maminky posedávají někde v parku anebo v čekárnách u těch doktorů a říkají, tak co, ten váš už se otáčí? Ne, je, měl by se otáčet a začneme ho drillovat, že jo, to dítě. Začneme s tím otáčet, mnohdy navštěvovat různé rehabilitace a tak dále a tak dále. Ten můj už sedí, ten můj už jí příkrmy. A víte, ono se to stupňuje a my neustále jako rodiče velmi často ty děti porovnáváme a nějakým způsobem jim ukazujeme na to, co dělají jiní lépe. A tímhle jsme si my všichni prošli, alespoň do určité míry. U někoho to bylo vyloženě destruktivní, u někoho to je třeba jenom úsměvná míra, ale v každém z nás, ať už si to chcete nebo nechcete přiznat, to něco zanechalo. Protože všichni rodiče, kteří mají děti, je chtějí motivovat, je chtějí podporovat, určitě alespoň v nějaké té fázi. A ono se jim to skrz toto velmi často vede. To znamená, pokud nás někdo srovná třeba s úsměvem a ne s despektem nebo s nějakou ironií, tak ono opravdu to v nás někdy nabudí takovou tu jako chuť nebo přesvědčení nebo inspiraci. Prostě my chceme dokázat, že jsme lepší než ten člověk, který nám byl předhozen na tom zlatém tálu. A nebo to chceme dokázat těm rodičům, nebo to chceme dokázat sami sobě. Každopádně ono to někdy opravdu k té pozitivní motivaci vede. Jenže víte, velmi často se děje to, že ti rodiče pochopí, že tenhle ten model funguje. A ve chvíli, kdy oni pochopí, že tento model funguje, tak se děje to, že ho začnou používat vždycky. A začnou ho používat hlavně ve chvíli, když to dítě, když vy jste nechtěli poslouchat. To znamená, ve chvíli, kdy máte na něco vlastní názor jako děti, nebo chcete ještě něco dělat, něco dodělat, něco dokončit, ještě nechcete jít, chcete se sami oblíct, nechcete pomoct s oblíkáním a tak dále a tak dále. Ve chvíli, kdy vy začnete projevovat vlastní názor, vlastní chuť něco vyzkoušet a ty rodiče v uvozovkách zdržujete, zpomalujete a tak dále, tak oni tento model hned použijou, hned ho vytáhnou. To znamená, Eliška je hodnější, ta by si nechala bundu oblíct, protože ví, že spěcháme. Jo? Mireček by si nechal ty boty obout. A nebo naopak, Mireček by si je obul sám, koukej si je obou. A my jedeme v tomto procesu. Teď mluvím o nás jako o malých dětech. A ono se to stupňuje. Oni to dělají napřed rodiče,
byť i v dobré víře. Potom to dělají učitelé ve škole. Tam to porovnávání je extrémní, že jo? Protože my všichni musíme přece napsat stejnou slohovou práci na stejný téma. Protože jsme zřejmě všichni univerzální roboti a všichni máme stejné vlohy a sklony a měli bychom všichni všechno stejně umět. Je to nesmysl. V té škole to pokračuje. Pokračuje to i na jakémkoliv tréninku, pokud jste dělali jakýkoliv sport. Pokračuje to ve škole přírodě u vychovatelů. Pokračuje to dokonce i ve vašem prvním zaměstnání. A než se otočíte, tak získáte neskutečně silná dvě destruktivní přesvědčení. To první přesvědčení zní, že to, zda za něco vy stojíte, nerozhodujete vy. A to druhé přesvědčení je, že ukazatel té vaší hodnoty, té vaší opravdové hodnoty, jsou jiné osoby. To znamená buď ty osoby, které vás soudí, posuzují a porovnávají, anebo ty osoby, s kterými vás celý život srovnávají. A co se stane, když naše podvědomí přijme toto přesvědčení, tyto dvě přesvědčení, které tolika lidem ničí jejich život? Stane se to, že se začnete vy sami vidět zvenku. Vy sami se vidíte jako osobu zvenku. Odpojíte se od svého já, odpojíte se od toho vašeho jádra, od té vaší duši, od té vaší duše. Přestanete klást vlastně důraz na to, jak úžasná je vaše originalita, vaše autenticita, vaše jedinečnost a začnete se posuzovat zvenku. To znamená, než vy vůbec něco začnete dělat, než něco vyzkoušíte, než něco na sobě změníte třeba na vzhledu, než něco řeknete a tak dále, tak začnete přemýšlet o tom už dopředu, ještě než to vyzkoušíte, jak na to bude reagovat vaše okolí. To znamená, začnete si dělat domněnky. Co kdo na to řekne, jak kdo bude reagovat, jak vás kdo odsoudí, posoudí, co vám kdo odpoví, co vám kdo sdělí, až vás potká, já nevím, v novém účesu nebo v nových věcech nebo s tetováním, nebo až mu řeknete, že jste odešli z vejšky, nebo chcete změnit práci, odejít ze vztahu, to je jedno. Víte, děje se hrozně zákeřná věc. Vy úplně totálně ztrácíte svoje já, ztrácíte chuť ho budovat, bojíte se ho budovat, jste sevřeni strachem a každý váš životní krok na té cestě, která se před váma odvíjí, je vlastně předem předurčený tím, že vy ho zhodnotíte tak, jak ho bude podle vás hodnotit to okolí. A děláte to už předem. To znamená, že vy se hlídáte, vy se korigujete a vy se bojíte. A v tomto sevření toho strachu a té hrůze, co bude, až já nevím, se ukáže, že vy XY nebo XYZ, leckdy raději neuděláte nic. A nebo leckdy děláte to, co se od vás očekává a nastupujete na další etapu žití cizího životního scénáře. Víte, co se k tomuhle váže? Když už se tohle stane a tyhle dvě přesvědčení ten váš život obšancujou a vy každý ten krok opravdu už dopředu posuzujete, to znamená, jestli ho někdo přijme, jestli ho někdo nepřijme, co to tak může vyvolat, jestli vám vůbec stojí za to zkusit, protože ta reakce toho okolí může být taková, že vás bude tak mrzet, že je možná lepší se na to vykašlat. Že se vám stane hrozně složitá věc, protože vy budete jakoby ve fázi, kdy opravdu budete přesvědčeni nebo přesvědčíte sami sebe, že to, co je podstatné na vašem životě, je ten kritik, který stojí někde venku. A poznáte to podle toho, že když třeba potom nějakou změnu uděláte nebo nějaký zásadní krok uděláte, ke kterému potřebujete odhodlání, ke kterému potřebujete sílu a
10 lidí vám ten krok pochválí a jeden jediný člověk se na vás podívá, třeba s ironií, řekne blbej vtip, nebo s opovržením, nebo se vám vysměje, tak vy veškerou vaši energii zaměříte na tu kritiku, na toho jednoho jediného člověka, který prostě vám to nepřeje, který nějakým způsobem vám dal najevo, že jste udělali špatný krok. A to se děje velmi často, že opravdu pochvalu nebo ocenění vůbec nevnímáme a kritiku, byť je třeba jenom jedna nebo její menšina, to je jedno, vnímáme extrémně hodně. Na to koncentrujeme celé naše žití, celé naše bytí, celý myšlenkový proud a ztrácíme se v tom. Protože pokud pro vás tohle bude primární, pokud to pro vás bude důležitý, tak to může velmi neblaze ovlivnit váš život. Protože vaše myšlenková energie je silná. Má obrovský spojení se sebe naplňujícím proroctvím, což je proces, kdy vy si něco de facto sugerujete, vy něčemu uvěříte. A když se to potom vyplní, protože vy to vytvoříte, byť nevědomě, byť na nevědomí bázi, tím, jak na to koncentrujete tu energii, pozornost a všechny vaše fyziologické procesy, když se to potom stane, tak se to ve vás jakoby stvrdí, potvrdí a řeknete si, jo, já věděla, že to takhle blbě dopadne, když oni měli pravdu. A o to víc tomu věříte a jste v tom kolotoči zavření. A můžete tam zůstat navždycky, anebo tam můžete zůstat pár let. A nebo si můžete říct, že toho máte právě teď dost a začít s tím něco dělat, protože je to o tom, že vy nežijete svůj život. Víte, zaměření se na tu kritiku, jo, znamená pro vás další neblahý krok, že vy se budete snažit těm lidem, kteří vás kritizují, kteří zpochybňují ty vaše kroky, zalíbit za každou cenu. Budete si jim chtít zavděčit. Budete prostě chtít od nich nějakou pozitivní reakci. A v tu chvíli jste na tom ruském kole, který jede pořád dokola, ale nikdy se nic nezmění. Pořád uvidíte ten samý výhled. A víte proč? Protože ti lidé, co tohle dělají, ti lidé, kteří se takto chovají, to okusili sami. Ono se jim to velmi často děje, nebo se jim to dělo. A oni moc dobře vědí, a není to, že by to dělali nechtěně, oni moc dobře vědí, že vaše radost, váš pocit naplnění, vaše štěstí je závislý na vnějším ocenění. Protože oni si to vyzkoušeli, jo? Oni si vyzkoušeli něco říct, něco udělat a dočkali se výsměchu, ponížení, nějakého pokryteckého jednání. A oni jsou plní jedu. A neumějí si s tím jeden poradit. Jsou plný jedu. Je to přetlak. Jo? A takový člověk, pokud na sobě nezačne pracovat, tak má jedinou touhu. Odpočinout si od toho přetlaku, nějakým způsobem se ho zbavit a ten jed pustit dál. A to se dělá tak, že k vám ten člověk zkrátka přistoupí a ať uděláte, co uděláte, tak vám to zkritizuje. To znamená, pokud byste si nabarvili hlavu na blonďato, tak vám řekne, že vypadáte hrozně. Pokud si ji necháte, jaký máte, tak vám řekne, že jste takový všední, nebo že už vám šedivějí vlasy. Pokud vyzkoušíte jít na vejšku, tak vám řekne, že jste se na to měli vykašlat, že ji stejně neuděláte. Pokud na ní nepůjdete a na ty zkoušky se vykašlete rovnou, tak vám řekne, že za nic nestojíte, že jste to ani neskusili. Takovýto člověk si na každém vašem kroku najde to, proč vás může zkritizovat, proč vám může předat část jeho jedu, proč vám může ublížit, proč vás může zesměšnit, proč vás může ponížit a tak dále a tak dále. Víte, není to o vás, je to celé o něm a ve chvíli, kdy vy si to uvědomíte, tak můžete začít konečně s tím něco dělat. Můžete konečně tu zodpovědnost za svůj život převzít a nedávat ji do rukou těmhle poškozeným lidem. Celé, o čem jsem teď mluvila, je jeden velký vzorec. Jo? Ten člověk zkrátka v tom žil, nebo v tom ještě žije a neumí to jinak. Neumí to jinak, neumí se toho jinak zbavit, než to posílat dál. A to je zásadní uvědomění.
A to druhý zásadní uvědomění je, že lidé, kteří toto nedělají, tak myslím tím lidé, kteří na sobě pracují a kteří vás nikterak neodsuzují, ať děláte cokoliv, kteří vás naopak podporují a u kterých byste tedy měli mít jistotu, že si jim zavděčíte vždycky, tak tito lidé, ať už se k vám chovají sebelépe, se nerovnají tomu, že se jim taky zavděčíte vaším vzhledem, chováním, rozhodnutím. To nejde, protože každý z nich je jedinečný, autentický, má jiný vkus, jiný vlohy, jiný chutě, jiný touhy. Takže nejde se zavděčit všem, nikdy se nezavděčíte všem. A pokud zůstanete v tomhle dětském vzorci, který bohužel buď ve slabší nebo silnější míře máme uvnitř všichni, nebo jsme ho tam měli, než jsme s tím začali něco dělat, tak se octnete v pekle. Proč? Protože ta originalita, ta autenticita, ta vaše jedinečnost, to je to nejvíc, co vy máte. To, za co se právě třeba teďko stydíte, jo? Něco vám na vás vadí, já nevím, něčím vystupujete z davu. Někdo je moc zhubenej, někdo je z jeho pohledu moc silnej, někdo má větší prsa, někdo má menší prsa, někdo má hustý vlasy, někdo má řídký vlasy a vy máte pořád pocit, že byste se měli jakoby zprůměrovat, že byste se měli dostat do toho středu a jít s tím davem, aby teda na vás nebylo nic, za co by vás ti lidé mohli kritizovat, aby vám nemohli ubližovat. Prosím vás, uvědomte si, že kdo vám takhle ubližovat chce, zkritizuje vás vždycky. I kdybyste byli průměrní, jako ta poslední šedá myš, i kdybyste byli poslední pakuň nebo zebra ve stádě úplně stejných kusů, tak vždycky, pokud ten člověk vám bude chtít ublížit, pokud vás bude chtít zranit, pokud vás bude chtít ponížit, vždycky na to najde páku. Je to jednoduchý, je totiž úplně jedno, co budete dělat. Jemu stačí právě to. Takže se na to vykašlete, pochopte, že kultivovat tu vaši jedinečnost je to důležitý, co tady v tom životě musíme dělat, ať je jakákoliv, ať se to někomu líbí, anebo nelíbí. Přestaňme se motivovat tím, čeho kdo dosáhl. To je velký omyl a dělá ho hodně lidí. Motivujte se tím, jak toho ten člověk dosáhl. To znamená, jak se umí vypořádat s překážkami, jak se chová, když ho čeká velký problém, jak pracuje pravidelně nebo nepravidelně, čím se inspiruje, jak kouká na svět. Ve chvíli, kdy to otočíte a přestane vás zajímat, čeho kdo dosáhl, ale začnete se zajímat o to, jak se mu to povedlo, tak máte nakročeno k tomu budovat vlastní jedinečnost v jakékoliv oblasti vašeho života, ať už jde o profesi, ať už jde o partnerství, ať už jde o vzdělání, ať už jde o cokoliv, ale zachováte si tu vaši naprostou originalitu, jedinečnost, protože nic nad to opravdu není. Takže je vytáhněte, smeťte z nich ten prach a vydejte se po té cestě, která se ptá, jak toho ti úspěšní dosáhli a kašle vlastně na to, čeho dosáhli. Protože před každým z nás je ten úspěch úplně v jiné formě. Každý z nás si přejeme dosáhnout něčeho jiného. Takže položte si otázku, co byste chtěli ve vašem životě vy? Jak se chcete cítit? Co chcete dokázat? A vykročte za tím, protože jinudy cesta opravdu nevede. Já vám k tomu držím palce. Pokud budete chtít sbírat další inspiraci, přijďte i do podporující uzavřené skupiny Detoxikuj život, kde máte možnost. A pokud vám to nestačí, tak přednáším často i na Clubhouse. Budu se na vás těšit, ať už tady nebo tam, je to jedno, protože věřím, že sdílená myšlenka a sdílená podporující energie dokáže zázraky spolu s vaším rozhodnutím. Mějte se krásně.